Krásný den, Zlatička. Vítejte na skupině o toxických vztazích. Jedním z nejčastějších dotazů je, jak to udělat, jak opustit a proč vlastně opouštět toho toxického člověka. Přece se to může změnit, může to být někdy lepší, že on to pochopí, že on to uvidí, že on svým způsobem je dobrý člověk, že je hodný, ale že občas má takové nějaké jenom stavy a situace, které se vyskytnou. Tato otázka je velice zásadní. My v těch chvílích, když se nacházíme v tom traumatu, který ten toxický člověk vyvolá, tak v našem těle se odehrávají velice nebezpečné změny. Naše tělo, naše nadledviny a další hormonální žlázy vypustí do organismu velké množství stresových hormonů, kortizolu, adrenalinu a dalších jiných látek, které jsou velice toxické a nebezpečné pro naše nervové a mozkové buňky. A čím více se v těch traumatických situacích nacházíme, čím častěji prožíváme ten posttraumatický syndrom, tak tím vlastně nám ubývá energie a sil, abychom regenerovali ty mozková centra, ty mozkové buňky. A pokud člověk setrvává dlouho a často je zaplavován svými vlastními stresovými hormony, tak to opravdu velice poškozuje i imunitní systém. Takže často se stává, že lidé, kteří nejsou ochotní nebo právě v té velké nepozornosti, té velké dávce nesoucitu k sobě, setrvávají s těmi toxickými lidmi v těch traumatizujících vztazích a situacích, tak opravdu za čas se dostávají do rukou různých odborníků, lékařských kapacit, kteří jim často nepomůžou. A lidé raději, než aby něco měnili a pracovali na sobě, aby regenerovali sami sebe a získávali více sil a energie do života, tak jdou a vstoupí raději do nemoci. Je to právě zásadní věc, že člověk, aby opravdu se vzedmul, vzepřel, pozvedl, pozbudil a osvobodil se od toxického člověka, na to potřebuje v první řadě velkou dávku energie. A tím, že je v toxickém vztahu, tak vlastně je neustále vysáván a vycucáván energetickým upírem a potom vlastně nemá tu energii pro sebe a už vůbec ji nemá na to, aby se z toxického vztahu vymanil. Takže první taková důležitá věc pro každého člověka, který chce opustit nebo který musí v zápalu a vlastně toho boje a zároveň v záchraně, v sebezáchraně, v půdu sebezáchovy, člověk tento vztah musí opustit. Tak v první fázi je potřeba si začít budovat své fyzické síly. S tím toxickým člověkem to vůbec nerozebírat, že se chystáte ho opustit, protože to potom jsou ty situace ještě horší a těžší. Takže úplně v klidu si uvědomit, co v tom životě chci a že to mé rozhodnutí je opravdu pevné, že to, co tam se mnou hraje za hru, vlastně vůbec není pravda. A já jsem pochopila, že musím pryč. Takže budujte si svoji sílu, svoji energii způsobem, kterým uznáte za vhodné, který je vám blízký. Určitě je důležitý fyzický pohyb, ať už je to fyzická aktivita, kterou máte rádi, ať už jsou to byliny, které vám pomůžou, věci, látky, homeopatika. Prostě existuje mnoho přípravků a mnoho způsobů, jak si posílit a vybudovat si pevnou fyzickou i psychickou energii. Mít dostatek energie, to je první zásadní věc.
A druhá zásadní věc, aby člověk opustil, aby zmizel, aby se vypařil, aby vyšuměl ze vztahu s tím toxickým člověkem, je, že mu právě o tom vůbec neříkáte. Že prostě máte to své rozhodnutí tak pevné, že víte, že fakt opravdu vám jde o život a že je to na vás. Že on nikdy neuzná a nepochopí, co vám všechno v životě způsobuje. Že to vlastně si způsobujete všechno sami tím, že s ním zůstáváte. Takže z tohoto vztahu je potřeba nepozorovatelně nebo téměř inkognito odejít, jak říkám, vypařit se, vyšumět, zmizet, nenápadně se od tohoto člověka odloučit a v momentě, kdy on vás bude atakovat a chtít vás vtáhnout zpátky, tak vaše odpověď bude, že nemáte čas. Nemáte čas, protože ho budete mít čím dál tím víc a nejvíce sami pro sebe na svoji regeneraci a na svoje uzdravení z tohoto toxického stavu a z tohoto toxického vztahu a na uzdravení těch všech traumat, které jste zažili, prožili a možná ještě toho posttraumatického stresového syndromu, ve kterém se nacházíte a který právě při tomto vztahu prožíváte. Není na co čekat. Není proč ztrácet čas. Je potřeba se vypařit. Je potřeba zmizet. Mějte se krásně a opatrujte se.